sakra chcete? Staňte a klid! Kdo vlastně jste? Policie! Namlčet! Ani hnout! No. Máme povolení k prohlídce na základě nebezpečného jednání pod vlivem drog. Kde pak je? Nedělejte hlouposti, odhoďte to. Drž hubu! A marš dolů! No, pane! Ani tam zůstaňte, nebo mu upálím hlavu! Bude to jenom na 2 měsíce, vždyť je to jen sanatorium, žádné vězení. Nechápu, proč se tak rozčiluješ, odpočíneš si pár týdnů, to přece potřebuješ. Vím, co potřebuju. Potřebuju být s tebou, Steve, to je všechno. Vždyť budeš, miláčku. Slibuješ? Ano, ovšem. Ale nesmíš být netrpělivá. Nejdřív pro nás musím najít vhodný byt. A musí být rozhodně lepší než tenhle. Proč si nesedneš, Uršo? Já si nepotřebuju sednout, nejsem přece žádný mrzák. Než něco najdu, může to chvíli trvat. Myslím, že nový byt by měl být nejspíš v přízemí. Žádný výtah nebo schody. A přízemních bytů je málo. Doktor říkal, že budu schopná vést úplně normální život. A já mu věřím. Tak proč si nemůžeme spolu hezky žít, Steve? Prostě hezky si žít a nemyslet na budoucnost. Máš mě přece ještě rád. Jistě, že mám. Na tom záleží nejvíc. Všechno zvládnem. Jedná se jen o chůzi do schodu a to se dá vyřešit. Třeba mě můžeš tahat po laně. Uršulo, ty máš roztroušenou sklerózu. Uvědom si to. Je to progresivní choroba. To znamená, že budeš postupně slabší a méně pohyblivá. Až nakonec přestaneš chodit úplně. Mlč, to není přece jisté. Myslel jsem, že ti nevadí o tom mluvit. Kam zase jdeš? Ven. Máš schůzku s Mogem, co? Půjdete do hospody. Steve! Já do toho sanatoria vážně nechci. Bojím se. Čeho, prosím tě? Sociální pracovnice v nemocnici říkala, že je to dobrý ústav. Je tam celý den doktor, sestry a všechno pohodlí. To mě tak moc nezajímá, Steve. Bojím se, že mě přestaneš milovat. Že tam nebudeš jezdit. Nebuď směšná, Uršulo. Není to ani tak daleko. Každý víkend za tebou přijedu. Prosím tě, obejmi mě, Steve. A budeš už rozumná? Ano. Ano, už budu. No, doufejme, že tě už víckrát ve službě nepostřelí. Není to moc pravděpodobné. Vlastně vůbec ne. Děkuju. Jak to, že to víš tak určitě? Napijte se. Je velmi dobrá. Nebyl jste zvyklý pít whisky? Opravdu ne? Jak je to dlouho, co jsme se viděli naposled, Adam? 25 let? V červenci to bude 27. Opustil jste otcovu farnost. Byl jsem tím zdrcen. A otec taky nikdy už nenašel tak dobrého kaplana. Byl jsi ještě mladíček a já jsem tě nechtěl kazit, přeci jenom
kaplan, který pije. Mě to vůbec nevadilo. Dost, jedna mi stačí. Ještě si vedete deník, otče? Psával jste si ho tenkrát do světle zelených písanek. Oh, ano, píšu ho pořád. Za čtvrt roku jeden sešit. Je to směšné, já vím. Ale mám i jiné říchy, chlapče. Můžu? Jen kuste, beze všeho. Víte, že jste mě obelhal? Řekl jste mi, že si do deníku píšete o svém duchovním životě. A já se do něj jednou podíval. No, tak jsi se aspoň o mě dověděl pravdu. Nedostal jsem se bohužel moc daleko. A byl jsem zklama. Samé záznamy o schůzích, sdružení matek, telefonáty arciděkanovi. Všední věci. Byl jsem velmi zklamán. Ale proč? I to patří k duchovnímu životu. Obyčejné věci, tak jak je život přináší. Psal jste mi ještě před mým zraněním, že si se mnou chcete o něčem promluvit. No, ale byl jsem špatně informován. Myslel jsem, že máš zraněné jen to rameno. Nemám snad? Je to horší, chlapče. Očekával jsem, že tu najdu úspěšného, spokojeného muže. Víš, sleduju tvou kariéru od počátku s velkým zájmem. Měl jsem vždycky z tvých úspěchů radost. Oh. Nenapadlo mě, že obdivujete úspěch. No proč ne, jestli pocházíš z dobře vykonané práce, zasloužil jsi ho, pracoval jsi tvrdě. Tak co ti je? Nemáš se s kým o něj podělit? Přijeď mě navštívit, Adame. Mám domek v Tointnu, je tam pěkně. Můžem si o všem pohovořit. A venkov je krásný. Musím zpátky do nemocnice. Co? A proč jsi mi to neřekl už předtím? Co je ti? Zatím nevím. Rameno se mi nehojí tak rychle, jak by mělo, ale to není všechno. Už před zraněním jsem na tom nebyl nejlíp. Jsem otrávený. Nervózní. Ale to nic. Co máte na srdci? No, je to nicotnost. Víš, připadám si trochu směšný, ale nevím, na koho se s tím obrátit. Vítejte v Thornton Grange. Vy jste Uršula? Ano. Jsem Wilfred, Wilfred Ensty. Těší mě. Tohle je můj manžel, Steve. No, no, my se známe už telefonu. Steve, vítám vás. Pojďte se mnou, prosím. A co s mými zavazadly? No, Albert se o ně postará. Doro, proč tu není Albert, aby to zařídil? Já ho seženu, pane. Dora je naše správcová a hospodářka. Moje pravá i levá ruka. Bez ní jsem bez ruky. Ale přiznám se, že mi to nevadí. Pojďte se mnou. Pane Ensty. Jsem Wilfred, prosím. Netušil jsem, že to tady vede mnišský řád. Nevede. Můžete být klidný, žádný strach. Náboženství tady není povinné. Modlíme se jen krátce před jídlem a tím to všechno končí. Tak proč... Proč nosím tenhle úbor? Víte, každý, kdo tu pracuje, ho nosí. Hlavně proto, že je neobyčejně praktický. Ovšem, moje myšlenka založit tento ústav byla náboženská. Připomínka jednoho zážitku. Ale vždyť jste četli náš prospekt, poslal jsem vám ho. Ano, váš byl ten. Zažil jste nějaký zázrak, je to pravda? Uršulo. Šlo o zázračnou léčbu. Ale nebyl v tom hořící keř nebo rozestupování bouřícího moře. Ale pojďme raději dovnitř, aby si to váš manžel ještě všechno nerozmyslel. Prosím tu, prosím.
Opatrně. To voní kadidlo? Ano. A je to jako v kostele. Mám to ráda. Těší mě, že nejste proti náboženským zvykům. Bývala jsem katolička. A už nejste? Ne, já jsem jí vysvětlil, že je to omyl. Představím vás ostatním, pojďte. Děkuju, Alberte, dej zavazadla do Uršuly na pokoje. Půjdeme tudy. Dáte mi plášť? Děkuju. Prosím. A tohle je náš obývací pokoj. Mohu vám představit Uršulu Holisovou? Hodlá s námi strávit nějaký čas. Uršulo, to je Grace Willisnová. Dobrý den. Nemusíte podávat ruku každému z nás, Uršulo. Vítám vás tady, určitě se spřátelíme. A tohle je Jenny Pigremová, náš miláček. Rozmazlují mě kvůli mému srdci. Dobrý den. Dobrý den. A tohle je Henry. Henry Cavardine. A nebudeme ho teď rušit, on totiž vždycky po obědě spí. Není radno ho ze spánku budit. Ne. A to je Steve. Dobrý den. Dobrý den. Jestli dovolíte, dámy, odvedu vám ho na pár minut, než bude na stole čaj. Musíme vyplnit pár formulářů, Steve. Čím dřív je odešlo, tím dříve dostaneme od naší nadace peníze. Trvá jim to vždycky strašně dlouho. Zařiďte se tu jako doma, Uršulo. Nadace si myslí, že my tady ty peníze nepotřebujeme. Posaďte se, Uršulo. Hned se vrátíme. Jsem v pořádku. To určitě, ale musíte být unavená po té cestě. Asi vám tu bude chybět městský ruch. Tady je všude klid. Až moc velký. Ano, mám totiž život ve městě moc ráda. Miluju trh, chodíme tam v pátek vždycky nakupovat. Všechno je čerstvé, dostaneme tam všechno možné. A levně. Koupili jsme si tam i hodně věcí do bytu. Vždyť si tam můžete někdy zajet. Ano, to jistě udělám. Stejně tady nebudu dlouho. Já taky ne. Jsem tady jenom na přechodnou dobu. Mám přítele, ke kterému se nastěhuju. Až si dá do pořádku nějaké věci. To jsem nevěděla, ženy. Moc mě to těší. A kdo je ten přítel? To vám nemohu říct. Promiňte. Zatím je to tajemství. Je to velmi složitá situace. Omlouvám se. Uršula to jistě chápe. Ale pojedete do Lourdes, vidíte? Nebo chcete odejít dřív? Je to událost roku, jezdíme tam každé léto. Abych řekla pravdu, o sport se právě moc nezajímám. Přestala byste skřehotat jako vykastrovaný papoušek? Kdo jste? A co je tu k smíchu? Nedorozumění. Grace říkala tady Uršule o Lourdech. Ona říká o Lourdech každému. Uršula myslela, že mluví o kriketu v Lourdech. A tak? Ne. Lourdes jsou poutní místo na jihu Francie. Důvěřivci v napěchovaných autobusech se tam vydávají jako poutníci, aby ponořili nemocné části těla do léčivé vody. Podle mě je to příšerně nezdravé. Nebuďte cynický, Henry, vždyť se vám loni ta cesta líbila. To ano, ale jezdím tam kvůli vínu a ne kvůli vodě. Každý má svou formu úniku. Vždyť já o Lourdech vím, špatně jsem slyšela. No ovšem, Henry si vás jenom tak dobírá. A proč tam jezdíte? Pan Ensny není, pokud vím, katolík. Wilfred, prosím, má rád, když se mu říká Wilfred. Prosím vás, Henry. Ne, to je důležité. Víte, drahá Uršulo, v totalitním systému, který nás tady Wilfred nutí snášet, je hrdelním zločinem projevovat jen náznak formality. Jednou nás všecky donutí říkat mu Wilfe. Jste k němu moc přísný, Henry. Dejte si pozor, mladá dámo, je tu plno laskavých šťouralů a jeden přímo odporný dobrodinec. Víte, Uršulo, nikdo z nás tady není katolík, nechodíme na mše, ale mně se ty věci ohromně líbí. Dívám se někdy, jak biskup vede procesí při hořících svíčkách do kostela. Dělá mi to dobře. A proč jezdíte do Lourdes? Kvůli tomu Wilfredovu zázraku? Ano, kvůli tomu. Víte, měl roztroušenou sklerózu. Už dost pokročilou, byl v kolečkovém křesle a proto se vydal jako poutník do Lourdes. Merci. A podstoupil tu léčbu. A tam uzavřel dohodu s nejvyšším pánem. Řekl mu, když mě Bože vyléčíš, zasvětím zbytek svého života ubohým invalidům. A Bůh mu na to skočil a Wilfred se uzdravil. Ano, uzdravil, to je přece krásné. No ano, jenže komické na tom je, že ubohý Wilfred teď bude celý život s partou takových mrzáků, jako jsem já a Grace. Čaj, pojďte, umírám žízní. Za jídlo pro ty, kteří na světě hladoví, za světlo pro ty, kteří chodí po světě v temnotě,
Děkujeme ti, pane. Amen. Amen. Než začneme, mám tu jednu zprávu. Je bohužel poněkud bolestná. Řekla mi ji dnes odpoledne paní Boningtonová, Petrova matka. Petr byl náš mladý pacient. Všichni ho měli velmi rádi. Ven s tím, Wilfrede. Henry snad nejvíc. Není pro mě snadné sdělit vám. Nebylo ani snadné rozhodnout, aby Petr odtud odešel. Co se sakra stalo? Petr včera zemřel. Zemřel prostě na zápal plic. Je to pro nás šok. Můžeme jen doufat a věřit, že už nebude déle trpět bolestí, která ho tak dlouho sužovala. My, jeho přátelé, se musíme utěšit pomyšlením, že je teď šťastný a v pokoji. Půjdu s ním promluvit. Ne, myslím, že bude lepší, když půjdu já, Wilfrede. Bude to lepší. V skutku nejsem odborník na tyhle situace. Ne, to opravdu nejste. Vybrala jste si pěkný den. Doro, nalejte prosím čaj. Poslušte si. Musím brzo odjet. Mok bude čekat. Můžeš za ním jít zítra, ne? Zůstaň ještě chvíli. O, kde je můj drahoušek manžel? On nepřišel na čaj? Spíš by prohlásil příležitost ke spasení, než aby zmeškal čaj. Kontroluje dodávku léku, která přišla odpoledne. Nebyla jsem tu já, abych ji zkontrolovala. Další bod pro Erika. O, promiňte, že jsme se opozdili. Je to Viktorova vina. Trval na tom, že se někde stavíme na čaj. Říkala jsem, že vy to nevidíte rád, ale víte, jak je zlý, když se prosadí svou vůli. Nech toho, Maggie. Není to pravda, má-li někdo pochybnosti. To nemáme, Viktore, nebojte se. O, kdo je tohle? Nová tvář? Dvě nové tváře. Dva noví lidé v téhle mrtvé díře. Jen neříkejte, že vy tu zůstáváte a on odchází. Bohužel je to tak. Bez urážky, ale máme tu velký nedostatek mladých mužů. Proto se o to člověk musí zajímat. Kvůli této společnosti, Wilfrede. Osobní zájem nemám. Když už jste musela odpoledne pít, Maggie, mohla jste snad zůstat ve svém pokoji. A vyspat se z toho sama? Ne, děkuju, to není můj styl. Uršulo, pojďte, ukážu vám pokoj. Byl tady šťastný. Měli jsme ho rádi. Starali jsme se o něj. Vím, že jste se o něj staral, Henry. Byl to vnímavý chlapec, zaníceně se učil a poslouchal. Tak zanícený byl proto, že vy jste byl dobrý učitel, Henry. Dával přednost vaší angličtině a historii před mojí latinou. Rozuměl jsem mu. A stejně tak on chápal mě. Ne? Skoro jako by byl můj vlastní syn. Někdy jsem měl ten pocit. Víte? Nechce se mi věřit, že jeho matku napadlo ho odtud odvést. Jí nezajímalo, kde je. Za půl roku ho navštívila jen dvakrát. Nikdy mu nenapsala ani nezavolala. Byl pro ní jen překážka. Chtěla se znovu vdát. Chtěla zapomenout, že má syna. Wilfred ji určitě zpracoval. A vyvolal v ní pocit viny vůči němu. To on umí přímo skvěle. Ale proč by to dělal? Myslel si, že jsem se s Petrem moc zblížil. To zatím bylo. Myslel, že toho chlapce miluju. Miloval jsem ho. Ale ne, jak Wilfred myslel. Ale já věřím, že se snažil udělat to, co pokládal za nejlepší. Jste zlý jako on. Někdy si myslím, že náboženství způsobuje měknutí mozku. Tohle svatouškovské pokrytectví Petra zabilo. Kolik jsme dostali od ligy, přátel? Moment, 480 liber. 480. Za 3 měsíce? Za 6. To nestačí. Je to málo. S tím nemůžeme vyjít. V příštím bilténu požádáme o větší částku. To jsme žádali už posledně. Bylo by lepší sehnat víc pacientů. Tak mi řekněte jak.
Vždyť jsem se snažil. Příspěvky nejsou prostě dostačující. Jsem hrozně unavený. Ten nekonečný boj o peníze mě hrozně vyčerpal. Měl bych to tady vzdát. Ano, vzdát to. Zřejmě vás rozčílila Maggie. Bohužel, Maggie je cena, kterou platíme za Erika. Je to dobrý, doktor. Opravdu? Za ten plat bych jiného tak dobrého nesehnal. Snad nechcete ještě pracovat, tak se opravdu udřete k smrti. Jděte si odpočinout, Wilfrede. Chtěl jsem jít dnes večer k moři, lézt na skály. Tak jděte. Měl byste pro změnu myslet i na sebe, nemůžete si dovolit zhroutit se. Vaše práce je příliš důležitá. Pěkně to vyčistí, Alberte. Tvá práce mě začíná dopalovat. Tak už jsme dva. Co? Tebe dopaluje jenom, když máš neúspěch. Taky si myslíš, že jsem vybouch? No, nech si tyhle řeči. Víš dobře, co myslím. No dobře, tak akce nebyla totální úspěch, zranili tě rameno. Byl to neúspěch. Máme překupníky, ale šéf bandy nám utek. Lepší něco než nic. A co jsme tím dosáhli? Zavřeli jsme sice pár ničemu, ale další nastoupí místo nich. Jaký to má smysl? Všechno, co řeknu, je špatně. Omlouvám se, Harriet. Nedělej si násilí. Mohl bys ohrozit tu svou drahocenou nedotknutelnost. A tím se taky nic nevyřeší. Počkej. Kam jdeš? Snažila jsem se tě chápat, ale zřejmě na to nemám talent. Ta propast mezi námi se bohužel pořád zvětšuje. Když s tebou mluvím o své práci, tak mi nerozumíš. Nechápeš mě. Ty potom ani netoužíš. Ty nechceš, aby tě někdo chápal. Teď to vím. Mám dostat vynadáno? Kvůli tomu jsem tady? Přísnou důtku od ředitele? Někdo si se mnou včera zažertoval, Maggie. Alespoň doufám, že to byl žert. Nevíte o tom snad něco? Proč já? Jste známá svým smyslem pro humor. Mám dojem, že vám to vtipný nepřišlo. Vy nic nevíte? Ne, nevím. Slézal jsem skálu včera odpoledne. A zjistil jsem, že mi někdo poškodil lano. Stenčil ho. Neúplně. Ale bylo to zlé. Myslíte, že jsem vás chtěla zabít? Ne, nemyslím. Zatím jsem se pro vás ještě nerozhodl. Děkuju. Já se v tom chci vyznat.
Vy nejste zlý člověk, ale žijete pod tlakem. Prosím vás, řekněte mi všechno upřímně. A já to hned zapomenu. Já jsem vás nechtěla zabít. A nežiju pod tlakem, to jste si vymyslel. A co váš vztah k Viktorovi? Wilfrede, já nesnáším takovéhle řeči. Odmítám způsob, jakým se hrabete v našich životech. Vy jste se nepoučil z Petrovy smrti. Život není tak jednoduchý, jak se vám zdá, Miki. Jsem tu odpovědný za vás, za všechny. Oh, Wilfrede, vy se chcete hádat. Věřte mi, že potom netoužím. Uzavřeme tedy příměří? Ano. Nevíte, jak mě těší, že jste to navrhla. Dobře. Můžu jít? Jsem propuštěna? Je tu ještě něco. Ano, a co? Slyšel jsem, že máte v úmyslu jet s Viktorem do Londýna. A s Erikem, ten pojede taky. Zajímavé. Vezem ho do špitálu, ne na pokoutní víkend. Byl bych radši, kdybyste tam s nimi nejela. Pracovala jsem tam přece. Ale mně se ten nápad nelíbí. Viktor mě o to požádal. Jede si pro výsledky testů a chce mě sebou jako duševní posilu. Máme tu přece vrchní sestru, může tam s ním jet ona. Poslyšte, Wilfrede, Viktor doufá, že mu možná řeknou, že bude zase chodit. A kdyby ne, kdyby mu to neřekli, bude potřebovat lásky plnou péči. Promiňte mi moudrost, ale myslím si, že já to dokážu líp než Helena. Ta ho nezná. Nejsem si jistý, jestli potřebuje váš způsob péče. A co vy o tomhle víte, Wilfrede? Jste známý svou láskou k lidstvu. To je snadné, to dokáže kdokoliv. Ale když jde o lásku mezi dvěma, je to úplně jiný problém. Ale o tom vy bohužel nemáte ponětí. Bože, jak já nenávidím špitály. Co? Jste divný, doktor. Vy byste je měl milovat. Kolik kilometrů chodby ještě musíme projet, Maggie? Už tam budem. Je to tamhle vlevo. Řekla bych, že vpravo. Vy dva jste opravdu skvělí průvodci, to jo. No, tak kudy pojedeme, rozhodněte se konečně. Měla jsi pravdu, je to vpravo. Dělala jsem tu sesterské zkoušky, to se nedá zapomenout. Kdo mě vlastně přijme? Doufám, že ne nějaký přepracovaný sekundář. Ne, přijme vás sám velký šéf, doktor Sperling. Pro vás jen to nejlepší. A už viděl moje nálezy? Myslím ty poslední. No ovšem, že je viděl. Tak proč jsme sem zase museli jezdit? Mohl jste mi to přece vyřídit. No já jsem jenom obyčejný doktor z venkova. Jsi velmi dobrý doktor. Paní Harveyová, prosím. Tečou mi nervy. Neměl jsem sem chodit. Bojím se, co řekne. Radši bych to nevěděl. No, minule mluvili velmi nadějně. No, co mi řekne, nehrajte pár týdnů fotbal, ale jinak se chovejte normálně. Pravděpodobně vám ukáže výsledky rentgenu a myelogramu, takže vše uvidíte sám. Jestli je blokáda ještě příliš velká, tak by nemohl operovat. Ale i kdyby, nevzdáme to. A venkovského doktora mluví docela slušně. Erik je rozumný a s ortopedií má zkušenosti. V pravé noze mám pořád ještě cit. To je dobře. Pan Holroyd, doktor Sperling vás prosí do ordinace. Zůstaňte tady, Eriku, chci u toho být sám. Umíš to s ním dobře? Tajemství je v tom, že ho neberu moc vážně. Nejsi žádlivý, viď? Na něj a na tebe? To je těžko. Vždycky mě to tu znovu skličuje. Ne, nemysli na to. Ber to z té veselější stránky. Díky Wilfredovi máš opět práci. Jsem mu za to vděčná. Není to přesně to, po čem jsem toužil. Trčet v bezvýznamném sanatoriu. Tak si neměl spát s pacientkami. Promiň. Správná poznámka. Nepříjemná, ale správná. Jenže nemůžu za to, že je mi to líto, když tu sedím jako žebrák v čekárně. Mohl jsem tu být šéfem já, kdyby to pro mě tenkrát dopadlo líp. Pro oba by to bylo lepší. Nedopadli jsme přece tak špatně. To je úžasné. S tebou mě ta lítost pustí. To myslíš vážně? No, řekněme někdy. Ale pak mi mám pocit, jako bych ti těsně ubližoval. Miloval ses už někdy v čekárně jiného doktora? Nech to, Maggie. To bych měl po kariéře. A nudíš mě. Stejně by na to nebyl čas, půjdu se rozhlédnout. Proč? Proč ne? Chci vidět, jak se to tady změnilo. Vadí ti to?
Ahoj. Maggie, co tady pro boha děláš? Přišla jsem se podívat, jestli se tu něco změnilo. A zřejmě ne? Počkej, až nám dají počítač. Už nám tím hrozí. Poslyš, mohla bys pro mě něco udělat? No jo. Jako obvykle. Ale ne, došly mi cigarety a ta mašina nahoře je prázdná. Mohla bys mi přinést z kantýny krabičku? Neboj se, dám pozor, aby ti někdo neodnes složku prominentního pacienta. No dobře, už jdu. Jsi jako vždycky skvělý drahoušek. Já vím. Přines nějaké silné, prosím tě. Zkusím to. Byla to hloupá náhoda, to je všechno. Proč by mě chtěl někdo zabít? Zjistil jste přece, že lano bylo v jednom místě prodřeno. Co vám řekla Maggie? Jako obyčejně. Známé věci. Že mám hroší kůži, že se mýlím, že ubližuju každému, s kým přijdu do styku. A vy s ní souhlasíte. Mám pravdu? Máte mě za blázna, který neumí jednat s lidmi. Ale já dělám jen to, co se mi zdá nejlepší. Tomuhle místu jsem zasvětil celý život. A když vidím, jak se rozpadá, nejsou peníze, není nadšení, tak nevím, co dělat, Bedly. Určitě víte. Ne, policii to neoznámí. Jestli vás chtěl někdo zabít, může se o to pokusit znovu. Tady není nikdo, kdo by mě chtěl zabít. Tak dovolte, abych to řekl policii já. Ne. Nechci, aby Grange bylo vláčeno bahnem. Ne, vyřídím si to s tou osobou radši sám, Bedly. Kde jsi byla? U jedné přítelkyně. O, aspoň k něčemu byla jízda sem dobrá. Co ti řekl ten specialista? Myelogram ukazuje stále značnou blokádu páteře. I na rentgenu je vidět výrazná komprese té části, takže původní diagnóza byla správná. V této chvíli by operace neměla smysl. Mám si představovat, že se ta noha hýbe. Vyprý mám něco s hlavou. Zřejmě jsem přiblblej a proto jsem invalida. To je beznadějný. Proč mi nepřijdete pomoct do kanceláře, Uršulo? Je tam spousta práce s tím bilténem. Hledat tak opravit nějaké gramatické chyby. Dělala jsem to léta jako učitelka. Prozatím by to stačilo. Píšete na stroji? Aha, vložila se do vás terapeutka Grace. Pozor na pracovní terapii, má drahá. Nedělejte si starosti. Jak se cítíte, Henry? Vypadáte už líp. Opravdu? To jen dokazuje, že zdání klame. Bolest se nedá potlačit pletením košů a psaním na stroji. Nevšímejte si ho, Uršulo. Někdo to přece napsat musí. Henry, slyšel jste, co se stalo Wilfredovi? Neříkejte mi, že šel zase lézt se stejným lanem. To by byla dobrá zpráva. To není legrace. Nic takového netvrdím. Mohl se zabít, ale jak se to pro boha mohlo stát? Byla to určitě náhoda. Samozřejmě musela to být náhoda, ale zvláštní je, že jsem to lano viděla v úterý večer. A to v Henryho pracovně. No na tom není nic zvláštního. Wilfred zaneřádil celý dům svým horolezeckým náčiním. Pověsila jsem ho tam na skobu. A bylo někde slabší? Ne, určitě nebylo, to bych si všimla. A pak přišel Henry, vzpomínáte si, právě jsem vycházela. Šel jste si tam něco modelovat? Ano, Grace, jasně si vzpomínám, děkuji vám. Vidíte, i já se uchyluju k pracovní terapii. Když musím. Co to má znamenat?
Snažím se tě uložit do postele, nebo budeš ráno vyčerpaný a špatně naložený? Nejsem nikdy vyčerpaný. Ani špatně naložený, viď? Snad mě neznáš líp než já. Teď budeš ležet, ať chceš nebo ne. Jestli mě chceš uspat, bude to trvat dlouho, spolehni se. To je dobrý nápad. Zahrajem si pana doktora. Nežertuj, máš horečku. O, to je zrušením, že jsem s tebou konečně sám, bez tvého nudného manžela. Potíš je v tom, že ty moc mluvíš. Můžu toho nechat. Není to špatný. Ty máš opravdu výdrž. Tak těžký den, špatné zprávy a ty si pořád troufáš. Blbý doktoři, co ti vědí? Chtějí, aby se člověk vzdal, aby se s ním nemuseli otravovat. Ale já se nevzdám. Budu za nima chodit tak dlouho, dokud mě úplně neuzdraví. Správně, nenech se od nich zeptat. A pak odjedeme pryč, ty a já. No, výborně. Jak si představuješ líbánky? Lyžování? Surfing? Co výstup na Everest s párem šerpů? Nebo si spřála něco víc atletického? Teď se snaž usnout. Dám ti něco na tu horečku. Budeme se mít skvěle. Zaopatřím tě. Budeš navždy bez starosti. Co je to za řeči? Jsem starší než ty, umřu mnohem dřív. Takhle nemluv. Maggie, poslouchej. Chci ti říct, co jsem udělal. Oho, slavnostní osvětlení. No, to vypadá hezky. Čím jsem si to zasloužil? Byl jsi ke mně dneska zvlášť milý. To je za to. Tak mluv, co se děje. Budeš mlčet? Ale proč? Slib mi to. Dobře, slibuju. Viktor mi odkáže své peníze. Má jich balík. A všechny mi odkáže. Teda většinu. Proč? Já nevím. Snad, že jsem na něj hodná. To já jsem taky. No jo, ale ty jsi jeho doktor. On ti za to platí. Řek mi, že to zařídil. Není to skvělý? Je, jestli se mu dá věřit. No, mluvil už se svým právníkem. Jistě. To znamená, že jednoho dne vypadneme z téhle hnusné díry a začneme znovu. Jestli na to nebudem staří. Ne, máš pravdu, je to skvělé. Ráda bych viděla Wilfreda, až nedostane ty peníze. Nech si to, nechci poslouchat řeči proti němu. Eriku, ten oblek bys měl nosit častěji. Čím jsi starší, tím víc se mi líbíš. Pojď do postele. To se nehodí před večeří. Nebuď protivný. Potom ti to bude líp chutnat, pojď. Ale já jsem unavený. Neboj se, to tě přejde. Promiň. To je všechno ta dnešní cesta do Londýna. Musím chvíli na čerstvý vzduch. Teď hned? Ano. Byl to dnes hrozný den. Rychlá chůze mi udělá jen dobře. Večeře bude za půl hodiny, ne? O večeři se neboj. Já být tebou, tak teď o večeři nemluvím. Jak si mohl dostat paráka kvůli svedení ženské, to tedy nepochopím. Že ona si stěžovala na špatnou práci. Nebyl tohle pravý důvod? Tak jsem konečně tady, vůbec nebyli nadšení, že vás chci navštívit. Jsem rád, že jste přišel, pane. Ráno letím do New Yorku, chtěl jsem s vámi předtím mluvit. Tak jak je vám? No, zatím nehodlám umřít. To nikoho ani nenapadlo. Pár pilulek a budu v pořádku. A co rameno? Už se lepší. Skvěle. Takže kdy se vrátíte? Vrchní komisař se nemůže dočkat. Chápete, že moje návštěva není jen společenská. Nemohu říct kdy. Možná, že se nevrátím. To má být snad vtip? Jste zřejmě v depresi, chlapče. Postoperační deprese, neříkají tomu tak? Jenomže já ji mám už 6 měsíců. Přiznám se vám, že jsem dnes dopoledne napsal svou rezignaci z místa. Odeslal jste ji? Ne. Díky bohu, že ne. Jak jste na to mohl vůbec pomyslet? Vysvětlit to je příliš složité. Jsem prostě unavený. Ano, chápu.
chcete si pár týdnů odpočinout, že? Zajedu se podívat na jednoho starého přítele. Dobře. A odtamtud vám tu rezignaci pošlu, pane. Ale to je absurdní. Když už nenacházíte ve své práci žádný smysl, tak je nejvyšší čas odejít. Viktor, drahý přítel. Dobré jitro. Dobré jitro. Doufal jsem, že vás uvidím dřív. Je mi to líto, opravdu líto. A čeho vlastně? Přál jsem vám lepší zprávy. O, jste hodný. Tak proto jsem měl smůlu. Těší mě, že jste klidný. A proč ne? Bůh nás takhle zkouší. Neříkal jste to? Ano, ale mnozí z nás neumějí bohužel tyto zkoušky přijmout. Chtěl bych mít vaši moudrost, Wilfrede, to máte všechno z knih? Já se Viktorovi obdivuju. Váš obdiv ho jistě těší. Aspoň se budeme i nadále těšit z jeho společnosti. S tím nepočítejte. V žádném případě tady nezůstanu. Výborně. Já bych ve spěchu nic nerozhodoval. Dneska jste zřejmě rozčílený. Máte strach, že ztratíte poplatky, které vám platí nadace za můj pobyt tady. A taky ty peníze, o kterých jste doufal, že vám je odkážu. Pokusím se zapomenout na tento rozhovor. To je čistě vaše věc. Ale já jsem se rozhodl váš ústav opustit. No dobrá. Pohovoříme si o tom jindy. Zbytečná námaha. Ale je tu ještě jedna věc. Teď ne, Viktore. Prosím vás, ne. Je to můj dárek na rozloučenou pro všechny v Grange. Vymyslel jsem něco příšerného. Ne. Ne, neděste se tak očividně. Napadlo mě to na jednom z těch čajových večírků, na kterých se všichni nudíme a přejeme si, aby tam byl alespoň televizor. Co vás tak rozveselilo? Pomůže to spasit vaše duše. Jsem z té práce tady zoufala. Celé dny to tu dávám do pořádku a pořád je v tom totální chaos. Oho, vidím, že máte pomocnici. Uršula opisuje informační bulten. Jenže mi to moc nejde. Jsem s vámi spokojena, děláte to líp než já. Nemáte nějaké dopisy, Grace? Půjdu kolem poštovní schránky. O, moment. Já nevím, kam jsem dala známky. Jdete do věže? Ano. Do věže? Jaká věž? Černá věž nad mořem. Odpoledne tam chodívám, protože tam je větší klid. Na modlitby a meditace. To taky patří ke Grange? Ano, stojí na jeho pozemku. Je to zajímavá stavba s poněkud zvláštní minulostí. Jednou vám ji ukážu. Díky, to budu ráda. Tady jsou adresy. Děkuju. To je odporné. Absolutní svinstvo. Není to k smíchu. Ale jak to, že u nás dvou vědí? No, asi si to domysleli. I když jsou vedle. Právě proto je to k smíchu. Kdo to mohl poslat? Jak to mám vědět? Ahoj, mladí milenci. Co takhle, Henry? Řekl bych, že to mohl být on. Já bych tohle nenapsal, je to negramotné. Nikdo se vás neptá, jestli jste to psal. No asi mi to Maggie neukázala proto, abych posoudil literární úroveň. Nebo se mýlí? Viktor vás podezříval. To není pravda. Maggie se mýlí. Aby to bylo přesné, tak jsem řekl... Je to vážná věc, Viktore.
Pomluvají mě i tebe, je to hrozné. Sama si přece řekla, že u nás dvou toho není moc k vyprávění, Maggie. Tak proč bychom se tomu nezasmáli? Tím myslíte, že je to jen výplod pornografické představivosti? O jaké zklamání. Přísahal bych, že je to autobiografické, má to váš drsný styl, Viktore. Psal jsi to ty? Ovšem, že ne, ty pitomá kačero. Tak tohle se vyprošuju. Hádka milenců, jak rozkošné, můžu si to poslechnout. Odvezte ho domů, Henry, já toho mám už dost, odvezte ho. Maggie, vraťte se! Maggie, pojď sem! Pojďte mě tlačit! Nemám sílu! Ale máte jí dost! Nemohu! Snažte se sám! Nemůžete mě tu nechat! Kde sakra jsi? Maggie!